Pokuta až 10 000 korun za pití alkoholu v pražské památkové rezervaci. Tak by v praxi mohla vypadat novela vyhlášky, kterou prosazuje radnice Prahy 1. Dnes je tam zakázané pít alkohol jen ve vybraných ulicích a parcích. Podle vedení městské části je ale potřeba zákaz zpřísnit kvůli podnapilým turistům. Situace se tam zhoršila letos v létě. Začal totiž platit protikuřácký zákon, kvůli kterému si lidé uvnitř restaurace už nemůžou zapálit a postávají venku. Václavské staroměstské nebo třeba Hradčanské náměstí, místa v Praze, kde už zákaz pití alkoholu na veřejnosti platí. A nejen tady. Luďka Kimličku, který žije na ulici, přistihli strážníci při pití na náměstí Republiky. Za pokuty už dluží kolem 6 000 korun. Tady je nejvíc lidí a prostě víte co, scháníte peníze, scháníte drobný a prostě potřebujete být v městské části, kde jsou lidi prostě. Nemůžete být v Letňanech, kde není nikdo. Problémy v centru města podle vedení radnice nejsou jen s bezdomovci, ale i s podnapilými turisty. Ti do ulic v Praze 1 vyrážejí posetnění v čím dál vyšším počtu. Vadí to hlavně místním obyvatelům, kteří si stěžují na hluk a nepořádek. V létě tady na situaci dohlížel dokonce speciální antikonfliktní tým, který objednala radnice. Alkoholová turistika je noční můrou centra města. Je to v podstatě řešeno od roku 2008 takzvanou alkoholovou vyhláškou. Ta určuje, ve kterých ulicích se popíjet může a ve kterých ne. Vedení radnice teď chce, aby zákaz platil plošně a byl přísnější. Zatímco dřív museli strážníci chytit člověka přímo při pití. Nově by teď mohli pokutovat i člověka s otevřenou lahví v ruce. Je to buzerace lidí. Já si nemyslím, že buzerovat lidi zlepší situaci. Máte pocit, že právě je to ten správný směr, zakázat plošně pít alkohol na ulici? Paní redaktorko, mám na to naprosto jednoduchou odpověď. Svoboda jedněch končí tam, kde začíná svoboda druhých. Nová vyhláška bude ale obsahovat i několik výjimek. Tankový prodej na sezónních trzích, anebo například restaurační předzahrádky, to jsou místa, na kterých plošný zákaz pití alkoholu platit nebude. Nová pravidla by v Praze mohla začít platit už na začátku příštího roku. V Brně se podobná zavedla už letos v dubnu. Takže nepožil žádný alkoholický nápoj, ne? Strážníci tady od dubnového zpřísnění vyhlášky rozdali skoro stovky pokut. Natálie Forsterová, Česká televize.